lidi, já vás vítám u dalšího videa. A tohle bude takový jakoby fajné... Naval prachy, přepadení! Naval prachy, přepadení! Naval prachy, přepadení! Naval prachy, z krčku, přepadení a do vany, rychle! Tady. Vem si to. Já nechci prachy z krčku, já chci, aby si šel do vany! Máte tam ty prachy. Hlavně můj snímek. Pěkná akce. Takže tohle by bylo pro dnešní video všechno. A jestli se vám tohleto mini nenápadný přepadení, máme, přepadení se dělá tím, že nedupeš. Já jsem nedupala. Vůbec, jenom takový. Ne. No a jak jsem ho tím videem mi tady pomáhala máma. Au. Daleko. Ty zvuky nevím, proč jsem dělal, ale pokud se vám tohle video líbilo, tak můžete dát like. Pokud se vám nelíbilo, tak můžete dát dislike. A pokud se vám líbí 2 videa, tak dejte odběr. Tak, pozor. Ovšem, 2 videa z 13 by se vám snad mohli líbit, ne? Jestli ne, tak dejte like. A mi hraje to Bird. Hele. Mohli jste vidět, ještě vám ji tady jednou ukážu. To je sakra joystick. Hele. Tohle by bylo před dnešní let's play a dlouhý GTA 5 vše. Ne, tohle by bylo pro tohleto mini přepadení.